Nazdárek, dámy a pánové, tak jsme zase tady u 15. dílu hodnotím vaše kanály a jsem velice zvědavý, co nás čeká dneska. Každopádně, než začneme, bych vám chtěl strašně moc poděkovat lidi za vaši podporu, jste neskutečně skvělý, děkuji moc, vážím si toho. A pokud jste ještě nedali odběr, prosím, dejte ho, protože opravdu velká drtina z vás mě ještě úplně neodebírá a není to úplně krásný pohled na těch 66%, takže prosím, dejte odběr, je to zdarma. Neplatí se za to a můžete si to kdykoliv rozmyslet. Každopádně lajčík pro lepší algoritmus videí určitě také potěší. No a nějaký hezký komentík, co bychom mohli natočit příště. Co se týče nového rozvrhu, tak jste si odhlasovali pondělí, čtvrtek, sobota. Ano, to je správný rozvrh. Takže tento rozvrh bude normálně od nového měsíce znova platit, tedy od zítřka. Budu se snažit vydávat videa normálně pravidelně, tak jak jste si to odhlasovali. Nicméně to jenom takhle krátce k tomu. No a my už jdeme na video, pohodlně se usaďte, dejte si něco dobrého k pití, případně k snědku. No a začínáme. Mé jméno je Frajer. A máme tady první kanál jménem Sajnik. Sajnik je někdo, kdo samozřejmě si zaslouží odběr, a to hlavně už z toho důvodu, že to je jeden z těch mladších youtuberů. A teď prosím, neberte mě to slova, že prostě mladší, to nemá žádný ten, tenhle ten ne. Tenhle se od ostatních velice liší a v něm je ten pravý potenciál. Tenhle člověk prostě ví, co chce, ví, co dělá, a jde vidět, že to dělá s velkou úctou, dámy a pánové. A to se samozřejmě u nás cení. Banner i logo nemusím nic. Nemusím opravdu nic, je to super. Grafika, logo, celkové odkazy, prostě parádička, náhledovky jsou fakt prostě ever. Můžu vám říct, že sice některé by možná trošičku chtěli poupravit, nebudu lhát, nicméně to jsou jenom také mini detaily, tenhle člověk prostě ví, co dělá. Nehejtěte ho, odebírejte ho, já věřím, že tenhle kanál se dopracuje mnohem dál, nějaký ten popis samozřejmě tady je. Registrace můžete vidět, že není úplně zas tak dávno, takže já si myslím, že videjka celkově za mě super, ten střih, ten styl, jako pohoda. Máš na to, zůstaň tady, protože tohle je vážně, ale vážně velká bomba. Je tady některý obsah, který si myslím, že tady úplně být nemusí, nicméně to je čistě můj pohled. Za mě opravdu skvělý a můžu říct, že prostě fakt topovička. Opravdu, ale opravdu topovička. Jako celkové hodnocení tohle kanálu je 10 z 10. Já nemůžu prostě říct špatné slovo na tento kanál. Dámy a pánové, jestli má někdo velký potenciál točit na YouTube, tak je to právě Sajnik. Takže prosím, najděte si ho na YouTube a odebírejte, protože si to neskutečně zaslouží. A my jdeme dál. Jako další je tady Filipek. No vidíš, Filipku, už ses dostal do hodnocení. Já si myslím, že už to trvalo moc dlouho. A že si se nakonec tady dostal. Za mě teda velký úspěch, nicméně abych začal pěkně od začátku jako u ostatních. Jméno je teda Filipek, grafika je úžasná, prostě jednoduchá, vtipná a je vážně super. Jako za mě prostě člověk věděl, že je, v jednoduchosti je prostě síla. Nějaké odkazy tu nemáš, takže předpokládám, že nějaké sociální sítě zatím nepreferuješ, což je samozřejmě v pořádku, jako tam není o čem. Samotné náhledovky jsou superové, prostě ten styl s tím bannerem, všechno sedí, je to topový. Vypadá to dobře a dokonce mě i láká na to video kliknout, což je to ta hlavní podstata. Jednoduchý popisek, nic dlouhého, prostě fakt, v jednoduchosti je síla, dámy a pánové, vy si to možná neuvědomujete, ale je to skutečně tak. Neříkám, že tady to má úplně nejvíc, ale postupem času tenhle člověk získá mnohem a mnohem více odběratelů. Samotný střih videí je samozřejmě superový. Nemůžu nic podotýkat, dělat tyhle ty kratší videjka, takže pokud někdy budete mít volnou chvilku, Filipek je tu právě pro vás. A proto mu prosím nahoďte odběr, protože za mě si to osobně velice zaslouží. No a opět tady budu krásně hodnotit a mé závěrečné hodnocení je 10 z 10, protože na tenhle kanál nemůžu prostě nic. Tenhle kanál prostě topový. Jediné, co ti možná poradím, taková drobounka výtka, ale to je jenom to. To Filipka si napiš kapslokem, prostě velkým. A bude to vypadat zase trošičku jinak, ale jenom takový můj tip. Nemusíš to dělat, jenom co bych jako já teďka, kdybych tenhle kanál dostal, tak co bych udělal jako první. Napiš si to kapslokem, prostě všechna písmena velkým a věř mi, že to zase bude vypadat trošičku lépe. Nicméně, dámy a pánové, to je ode mě všechno, tenhle kanál je prostě superovej a my jdeme dál. Jako dalšího tady máme Enjoy. Enjoy je někdo, kdo prostě chtěl být v hodnocení za každou cenu, takže tady ti přání splním, jelikož mám dobrou náladu. Před chvíli jsem se vrátil z dlouhé cesty, prostě strávil jsem celé odpoledne za volantem.
takže mi upřímně úplně jedno, koho hodnotím, nicméně grafiku nemůžu hodnotit, protože tady doslova žádná není, to logo, kdyby možná na tom banneru, kdyby tady ten banner vůbec byl, tak možná, že by to logo bylo super za mě, ale zatím strašné. Jeden odběratel to mluví za vše, videa prostě, já nevím, já prostě, jako jak tady vidím toho Physio s tím 6 zhlednutím. Jestli můžu doporučit, piš raději komentáře. Netoč nějaký obsah prostě na YouTube, protože očividně jako mi dohromady 21 zhlédnutí, to je, já nevím. Ten kanál je za mě velice špatný, protože nemá potenciál, nemá v sobě nic. A proto bohužel, a myslím si, že v téhle sérii je to asi poprvé, co tohle to musím udělat, protože tady se nedá ani hodnotit žádná snaha, protože to žádná není. Ten kanál má hrozný. To snad fakt říkám poprvé, ty blaho. 0 z 10. Jako kdo souhlasí, dejte like na tohle videjko, protože nezlobte se na mě, asi už vím, kdo mi dá první dislike, ale bohužel to by se to nezobrazí. Nicméně tady prostě fakt nemám co hodnotit a vůči ostatním by to bylo velice nefér, takže za mě jeden z nejhroznějších kanálů, který na tomhle, na téhleté sérii hodnocení kanálu asi byl, bych tak řekl. Každopádně chtěl jsi do videjka, chtěl jsi být v dalším hodnocení, tady mé hodnocení máš. Nějaké negativní komentáře si prosím odpust, jinak budeš zabanován na tomhle kanále, to ti říkám předem. Každopádně to je ode mě vše takhle a my jdeme dál. Jako další tady máme dvojici Adam and Sophie. Dámy a pánové, představuju vám jeden z kanálů, který opět má potenciál točit videa na YouTube. Konečně. Banner v pořádku, chytlavý, v klidu. Jen možná bych to trošičku víc posunul do středu, ale chápu, že tam asi byl problém s centrací, tak to je to správné slovo. Protože někdy s tím mám prostě problém a já to vycentrovat správně, ale jak se říká, cvikem se člověk učí, takže jak se to nacvičíte, tak jednou se možná do toho středu dostanete. Logo za mě v pořádku, taková ta osobnější fotka, jako proč ne, možná, že mě v budoucnu čeká taky něco podobného, takže za mě úplně super. Co se týče samotného obsahu, úplně v pohodě, co se týče popisu, zase jednoduchý popis, prostě krásný, jednoduchý. Co se týče samotných videí, náhledovky v pohodě, možná tuhle bych změnil trošičku. Tuhle možná taky, nicméně jsou v pohodě, jsou to spíš také fotky než úplně náhledovky, ale za mě jako v pohodě. Jako proč ne, jako za mě úplně v klidu. Takže za mě je tenhle kanál krásných 10 z 10 a my můžeme jít dál. Dámy a pánové, představuji vám Kosmopako. Každopádně jako banner. Upřímně tohle by mě ani nenapadlo, jako ten banner je unikát. Jestli se můžu zeptat, schválně mi to prosím tě do komentu napiš, protože tohle by mě celkem jako zajímalo. Vždycky, když se ti změní určitá procenta, měníš ten banner i podle procent, protože to by bylo jako fakt hustý. Ty blaho, jako grafika super, tady nemám co, to si svek, chápeš, jo, mobil před zrcadlem. Rád bych řekl, abyste mi dali odběr na ten kanál, ale i na jeho očividně. Každopádně, odkazy tu má, grafika za mě super, hej, náhledovky topový, tenhle člověk to prostě očividně umí s grafikou a to je samozřejmě velké plus. Informačka, ukáž? Jasně, jednoduchý popis prostě, co víc si přát, jo. Skoro stoka zhlednutí, blahopřeju ty blaho. No prostě dámy a pánové, jako co si budeme, další hodnocení prostě, které je suprový, jako 736 odběratelů zaslouženě a věřím, že i ty předešlé kanály, krom teda pana Enjoye, by si zasloužili minimálně aspoň tisícovku. Dámy a páni, prosím, nalítněte na ty kanály a dejte jim odběr. Proba lidi, co blbnete, tihle lidi si to neskutečně zaslouží. Ježíši Kriste. Každopádně tohle to můžu zhodnotit jedině krásně a to krásně 10 z 10. Užívej, přeji hodně štěstí do budoucna, tenhle kanál na to určitě má a rovnou ti říkám, že tohle mě nesmírně pobavilo a zároveň to vypadá cool, takže jako palec hore kam. Každopádně my se posouváme opět dál. Dámy a pánové, další na řadě je pan Xyfy. Pan Xyfy očividně má smysl pro detail. Dej odběr, prostě jednoduše dej odběr, kámo. Na co čekáš? Každopádně třeba tady místo toho loga bych asi hodil něco trošičku jinak, kdyby jsi měl aspoň to černé pozadí. Místo té žluté tam dej třeba černou, ale zase ti to splyne. Každopádně to logo trošičku s tím popracuj, třeba tam dej X-ko. A možná to zase bude vypadat jinak, ale to je asi takhle všechno. Menší detail, vůbec si to nevšimej, nicméně. Samotné informace, v pohodě, jednoduché, jo, budu to točit Fortnite, prostě jednoduché info, ať víte, co se tu bude točit, každopádně typek má krásné náhledovky, jako jednoduché, prosté a vidím, že aj rád trolí, což je samozřejmě velice úžasné pro malé děti. Každopádně, dámy a pánové, tenhle kanál prostě jednoznačně
má potenciál. Sice já hru Fortnite vidím jako mrtvou, pro mě už ta hra prostě taková, nevím, možná je to jenom můj názor, ale za mě je prostě Fortnite už mrtvá hra, nicméně ten kanál, kdyby měl ještě trošičku propracovanější to logo a toto, jako hele, nebudu zas tady úplně zhazovat, jo, nebudu tady prostě dělat nějaké ty, některé ty náhledovky bych taky změnil upřímně, takže nebudeme to brát úplně nějak na vážnou notu. Nebudu ti dávat velké hodnocení, ale nedostaneš ani nízké, takže uděláme kompromis. 9 z 10, co ty na to? Za mě podle mě zasloužené. Já si myslím, že s tímhle se klukám můžeš úplně v pohodě, ale úplně v pohodě chlubit, protože když tohle kamarádům řekneš, tak není problém podle mě. Každopádně za mě 9 z 10, opět opakuji, a my jdeme dál. No a jako posledního člověka tady máme hodný Tomík, doufám, že budeš hodný. Každopádně náhledovka, včetně loga, v pohodě, akorát ten font trošku změň, jo. Změň to trochu ten font nějak, zvětši to, vycentruj to a bude to v pohodě, ale to je, zase říkám, je to jenom detail, jako ladí to a to je to hlavní. Nějaké odkazy tu nemáš, opět nepreferuješ prostě sociální sítě, zcela v pořádku. Samotné náhledovky, přijde mi, že tu žádné ani nejsou. Jo, upřímně, že si moc nedáváš práci s náhledovkama, což je velká škoda, protože náhledovky dělají videa. Takže zkus si trošičku zapracovat na náhledovkách a věřím, že ten kanál trošičku někam posune. A s postupem času se možná vyšplhá i do větších výšin, než je teď aktuálně. Informace v angličtině, jo. Asi očividně nějaký zahraniční obsah bych tak nějak řekl, každopádně to je samozřejmě v pohodě, nicméně jako nové video s tvrdým IPOV není úplně skvělá reputace, takže prosím přepiš si to. Moje první video na YouTube, ok, jasné, pochopitelné, ale zbytek už máš potom v angličtině, což trošičku nechápu, ale tak možná, že tam máš nějaký svůj potenciál, když tak mi ho dole v komentářích vysvětlí. Nicméně tenhle kanál si myslím, že nějaký potenciál má, neříkám, že úplně obrovský, ale něco tam bude. Každopádně ta grafika těch videí ti to trošičku zkazila, ale neřekl bych, že to je až tak drastické, takže za mě, podle mě spravedlivých 7 z 10. Jo, já si myslím, že úplně v pohodě a že ten odběr by si se zasloužil. Čistě můj názor, nevím jak ostatní samozřejmě. Nup, takže tak. Tak a máme tady konec dnešního videjka, dámy a pánové, doufám, že jsem nikou neurazil, opravdu moc se omlouvám, ale u některých musela být ta kritika, protože buďme k sobě upřímní, tam, kde jsem dnes, můžu poděkovat jedině panu Nejfejkovi, díky jeho radám z jejich hodnocení, které samozřejmě doporučím si zhlédnout. Nicméně takové důležité info pro příště, pokud chceš být v dalším videu, opět ses nedostal do tohle videjka, napiš mi pod tohle videjko a další měsíce určitě uvidíme. Každopádně lidi, mějte se a hlavně ve zdraví. Čus.